would buy that Joker for. I'd pay a respectable amount for that Joker, bro. I want him. Drop. 1220, chlapci, 3 dvojky. Drop. Já jsem to kolol. Nice. Toma. Já ne. Co to? No, normálně ticho, kámo. Kámo, normálně so, to je tak triggernutý, že je ticho na drop. OK. Justicar složený. Máš Justicar celý už, čo? Yep. Nice. Nice. 70, kámo, po druhý za sebou jsem byl 77 grind. Přesně 77.